Dneska to bude tenhle můj oblíbený čenlisa. Už jsem si to tu i vybrala, ty balíčky. A to mi rozbalila. Blackpink fotoalbum, Blackpink in your area, fajn fotoalbum, skvělý, to se mi bude hodit, wow, okej, okay. Jo, dáme ho tam pěkně zpátky, to se nám ho nestratilo. Další tu máme takový krásný obálku Jellysa, tam je napsáno. Jsem zvědavá, co to bude. Oh, no ne. Oh my god. Wow, to jsou nějaký pěkný. Takovýhle. Balkuáme to. Táto, teďka jsi mi pokazil celé video. Tím, jak mluvíš, pořád. Takže, tu máme takovýhle. Krásný postavečky papírový. Nejdřív takovýhle. Takovýhle. Tak si to teďka odložíme a jdeme rozbalovat poslední. Tak. A tohle. My broken heart. Tak jo. Jdeme na to. Oh my god. Hej. Co je něco? Wow. Máme tu pěkný fotečky. Podívejte. Čekat, tohle si to dáme na bok. Takovýhle krásný kartičky. Jenny, můj bajs. Takový cute kartičky. Tady Lisa. Je to nejmoc vidět. Hezká Lisa. O, Rose, moje druhá nejoblíbenější. A Jisoo. To si taky odložíme zpátky. Aby se nám to nestratilo. Nám všechno hodilo pěkně. Tady. To je takový. Ale nejlepší je na tom, že ty fotky si můžu do toho Blackpink fotoalbum prostě odložit. Nalepit to tam prostě. Ukážu vám to. Tak. Uděláme to. My broken heart a to, my big fan, tohle nepotřebujeme. Tak, vybereme si ten deník, teda fotoalbum, Blackpink. Jo, teďka si vybereme ty kartičky. Tak, jo. A tady takhle si to můžeme tam nalepit. Musím dát na pivu.
je lepidlo. Tady takhle se tam nalepíme. Jako pěkné. Jo. Je. Musíme na to trochu třít. Jako. Tak. Teď mu tam dáme lepidlo. Teďka. Tak. Sice nám to trochu odstává, ale to nevadí. O to právě jde, aby nám to trochu odstávalo. Lepítko. Hej. No to na ty drží, tak. Tram, tada. Už tam jednu fotku máme. Nalepenou. Jednu máme, čísu. Teďka si tam dáme druhou. Jakou si tam dáme třeba? Třeba Jenny. Jdeme lepit, lepit. Lepitko jako. Je, to je taky krásný. Tak. Tam se to aj. Spadlo nám. Tak, to bylo album. Takže už tam máme Jisu a Jenny. Tak. To se nám pěkně hodilo. A ty dvě Lisu a Rose si tam dáme a dolepím si to tam až pak. Tak dáme to tam všechno zpátky. Jo. Tak jo. Papírky. Papírky si vyhodíme. Lepidlo. Dáme zpět. Zlučíme. Tak. A tohle by bylo z dnešního Jenlisa Blindbagu všechno.